V sobotu 5. března proběhla přehlídka plemenných hřebců působících na stanici Ekvinního reprodukčního centra Mětice v sezóně 2016. Vedle plemenníků, kteří jsou v nabídce přímo v Mětickém centru, se prezentovali také zástupci stáje Arkus. Přítomné chovatele provázel odborným komentářem Jan Chýle, jehož jsme požádali o krátké představení všech prezentovaných hřebců. Prvním předváděným hřebcem byl hřebec Minerál, hřebec, který zde na stanici působí již několik sezon v několika plemenných knihách. Vzhledem ke svému atraktivnímu žlutému zbarvení je chovateli velmi oblíben. Je to hřebec, který dává hříbata s výborným charakterem, nejen tohoto atraktivního zbarvení a velmi dobrou mechanikou pohybu. Druhým hřebcem, který je předváděn, je hřebec Dilano. To je mladý hřebec zaměřený na produkci drezurních koní. Už zde na stanici hřebců v Měticích působil. Letošní hříbata nebo koně jsou nejstarší tříletí a byl nyní využíván ve sportu, zejména v soutěžích kritéria mladých koní. Třetím hřebcem je hřebec Tarzan, hřebec, který k nám byl importován z Holandska, příslušník plemenné knihy Královský holandský teplokrevník. Hřebec rovněž velmi korektního exteriéru, velkého rámce, vynikající horní linie a výborného původu. Otec Libero H, skvělý skokan. Otec matky, hřebec Voltaire, rovněž výborný skokan. Dalším hřebcem je hřebec Empire, hřebec, který je v chovu první sezonu. Hřebec moderního typu, skvělého původu. Tento hřebec byl zařazen na základě výsledků v kritériích mladých koní, kde předváděl nadprůměrnou výkonnost a nyní je zařazen i v rámci tedy plemene Český teplokrevník jako hřebec preferovaný. To znamená, že rada plemene knihy tomuto hřebci udělila možnost, aby jako leč, nebo i přesto, že je mladý, nevyzkoušený, tak aby připouštěl větší množství klisen zařazený v hlavní plemenné knize nebo v akceleračním programu a chovatele obdrží od svazu ČT ještě prémii. Dalším mladým hřebcem je hřebec Dařbuján, hřebec, který je rovněž zařazen jako testační. Je to jediný tedy potomek současného lídra žebříčku otců sportovních koní se skokovým zaměřením, takže je to potomek hřebce Diamant de Semilly a hřebec Dařbuján je z chovu zdejšího ekvinního reprodukčního centra. Je to hřebec výborného exteriéru, velmi moderního typu a velmi dobré až nadprůměrné mechaniky pohybu. Osvědčeným hřebcem je hřebec Caruso, hřebec, který má již potomstvo na úrovni těžkého skákání, sám startoval na úrovni těžkého skákání, byl v nominaci na olympijské hry. Je to hřebec, který je chovateli hojně využíván vzhledem ke své výkonnosti a původu. Dědí velmi dobře charakter a celkovou výkonnost velmi dobře předává i na potomstvo. Třetí sezonu zde na stanici působí hřebec Russell. Rovněž hřebec, který tedy má vynikající výkonnost, na naše poměry naprosto jedinečnou výkonnost, neboť byl účastník olympijských her. Porovnatelnou výkonnost zde v České republice zatím žádný hřebec, který kdy zde působil, nemá. Hřebec Russell má velmi dobrý exteriér a je i vidět, že na své potomstvo předává i výborný charakter. Artist je Huffling, který působí již několik sezon zde na stanici v Měticích. Je to jeden z nejlepších haflingských hřebců, které máme v České republice k dispozici. Má velmi homogenní, kvalitní haflingský původ, má dobrou mechaniku pohybu a výborný charakter.
předvádění byla přizvána i stáj Arcus Engineering Czech, stáj, která má vynikající plemenné hřebce, se kterými Ondřej Zvára i působí v české reprezentaci. Prvním předváděním je hřebec Cardiff Dwersehagen, který je mladším bratrem skvělého Centolana. Je to krásný bělouš, velmi korektního exteriéru a výborného typu. V loňské sezóně startoval na úrovni těžkého skákání v soutěžích tedy středních tour a bude dál působit v rámci tedy plemenné knihy CS prostřednictvím hluboce zmraženého spermatu. Koriandr je již tedy hřebec letitý, je mu 22 let. Je to černý hnědák, který má rovněž velmi dobrý původ a i velmi dobré již potomstvo v rámci tedy plemenné knihy ČT, ve které v této knize působí dokonce i v akceleračním programu. Quimero je mladý syn výborného Guy Damzona. V České republice zvítězil ve finále KMK v 6 letech, čímž získal možnost působit v plemenné knize ČT i CS. Je to souladný hřebec vynikajícího původu s vazbou na výborné hřebce, kteří působili v České republice ještě před rokem 89. No a posledním a tím nejlepším hřebcem stáje Arcus je hřebec Centolano. Arcus, hřebec, který v loňském roce startoval na mistrovství Evropy a na mnoha mezinárodních konkurech světové třídy. Je to současná opora české reprezentace. Hřebec skvělého původu a opravdu nadprůměrné skokové schopnosti i na světové úrovni. Neskrácený videozáznam z přehlídky hřebců v Měticích můžete zhlédnout prostřednictvím našich internetových stránek www.equitv.cz.